Už jste tady hrál nějaký první zápas? No jo, minulý ten jsme skončili druzí, na tom turnaji jsme prohráli na penalty. A teď čekáte na svůj první? Jo, proti Českým Budějovicím. A jak myslíte, že vyhráte? Jo, budeme se pokoušet, snažit se budeme. Hele, a už jsi dal nějaký gól tady? Jo, zrovna při penaltě. Tak to je super, tak ať to vyjde znova.